Kořenovka umí výborně čistit vodu, takže do ní přitéká odpadní voda z domu, z obce, z firmy. Nejdřív se přečistí, pak se krásně pročistí, otéká někam, buď se zasakuje do vodoteče, nebo se dá používat zpátky do domu na splachování nebo na zalívání. Kořenovky využívají to, co vytéká z domu. Jsou to organické látky, živiny, dusík, fosfor. Tyhle vlastně ty kořenovky transformují, odstraňují je z vody, částečně se ty živiny dostávají do kalů, částečně zůstávají ve vodě, částečně se transformují a dostávají se do vzduchu. Kořenovka nesmrdí, protože teď se používají takzvaný vertikální, pouze skrápěný filtry, kde ta voda protéká ve vzdušném prostředí, tam se krásně čistí se vzduchem a tím pádem tam nemá co smrdit. Na kořenovce se využívají mokřadní rostliny, protože kořenovka je vlastně umělý mokřad a tím pádem ty kytičky v té kořenovce krásně rostou a berou si tam částečně živiny a zároveň tvoří podklad pro růst bakterií. A připadá mi na tom the best, třeba když přijedu po 4 letech zákazníkovi, otevřu pulzní šachtu a tam prostě teče křišťálově čistá voda.